Přistoupíme k jedničce čerpání rozpočtu města za třetí čtvrtletí roku 2015. Jsem rád, že dneska mám mohu podat dobrou zprávu, co se týče příjmu, plnění příjmu města do konce třetího čtvrtletí. Jedna z těchto národní městských financí, Babiš, tak se skutečně DPH dohnala své zpoždění, jako výběru DPH, takže se to výkladně projevilo v našem rozpočtu. A to tak, že bych mohl říci, že městské příjmy, daňové příjmy, jsou v podstatě poměrně za čtvrt roku úplně přesně. Je tady lehký přebytek a je předpoklad, že do konce roku ty příjmy budou splněny tak, jak by rozpočtovány a ještě něco navíc. Co se týče celkem činěny příjmy za toto období, včetně zapojení zůstatku roku 2014 47 293 000 Kč a výdaje činěny 23 118 000 Kč. Většina položek čerpání rozpočtu za toto období je souhlasí s lepším rozpočtem. Tam, kde nebyly dosud se čerpání neuskutečnilo, kde případně některých investic, tak je to z důvodu, že ty investice byly zahájeny, které třeba v závěru procesu, které by nebyly zahájeny, ale je tady předpoklad, že budou ty částky čerpány. Dokonce roku, že budou čerpány. Vzhledem k tomu, že já tady ani finanční výbor, který se zabýval čerpání rozpočtu, nevidí žádný problém, tak navrhuji, aby vyšší zastupitelství o tento dokument vzal na vědomí tak, jak je předložen. Děkuji. Děkuji. Otvírám diskuzi k bodu čerpání rozpočtu. V obou případech je to tedy dotace na činnost a zejména tedy v obou, co se týče obou těch podílů, tak jsou to výdaje, které jsou spojeny s provozem těch areálů, to znamená energie, to znamená elektrická energie, plyn, voda, údržba areálu. Přesnější informace dostaneme začátkem příštího roku, a to proto, že všechny spolky, které obdržely část, takové částky z rozpočtu města, jsou povinny tyto dotace vyúčtovat. To znamená říci, písemně vyúčtovat, podat vyúčtování s tím, aby vysvětlili a doložili, na co byly ty dotace. Jestli můžu jenom, tak okay. Můžu říct, že to je na účelový výdrhané a jsme museli podepsat smlouvu, kde ty peníze jsou účelově vázány, musíme to doložit, musíme dělat i výběrový řízení, aby jsme to měli podložení tím, že to byly ceny obvyklé za ty práce. Takže to máme z větší části na investiční činnost, z části na té obdrku plus teda nějaký provoz a část peněz zůstává házená na prostě účinkování v rámci města, to je druhé rezervy na provoz, který je vysoký. A protože když bychom ty peníze nevyúčtovali, tak bychom museli vrátit. Takže v současné době ještě probíhají investiční akce v rámci třeba Sokola. Tuto chvíli jsme si dohodli rozsah toho, co se ještě pořídí. Rozdělilo se to asi zhruba na dvě části. Jednak je to pase těch zadních nebo doslouživých prvků z minulosti, nebo ty, které jsou úplně kompletní. A jednak je to pořízení dalších zařízení, teda, nebo jak bych to nazval. Takže to připravujeme a je na to, my si vystavíme na tu nejnižší době pořízení. Bude to pořízení. Takže na tom
čerpání je tatínka útržba. Ne, já bych jestli můžu doplnit. Takže to tak není. Je tam částka v lednu, co se prováděla demontáž té vánoční výzdoby, tak to je zahrnuto už právě v tomto čerpání. Já jsem to pochopil, tak jestli hodláme ještě něco pořídit. Ano, tak. Takže nehodláme pořídit, ale já se odpověděla, co bylo okrát. Bylo v lednu, jak se demontovalo, tak tady bylo výzdoby. Já jsem jenom chtěla požádat, jestli o tom rozhodně rada města nebo nějaký pracovník, jestli byste se mohli nějak zamyslet nad tím stylem té výzdoby, protože to je, tady je to neuvěřitelná směs různých typů toho osvětlení a těch si působí to tak, jak to působí tím, že je to taková směs. Já bych nechtěla, aby to tady znělo nějak negativně, tak jako říkám směs, ale jenom bych poprosila, kdyby ten, kdo o tom rozhoduje, jak se prostě nad tím zamyslel, aby to, co prostě v tom veřejném prostoru potom je, tak aby to teda nějak odpovídalo současnosti a vážnosti toho, že to pořizuje město z veřejných prostředků. Já si můžu stručně, jak ta směs je a ještě možná pár let ta směs bude, protože ty nové prvky letkové jsou neskutečně drahé. Ty staré prvky prostě už jsou neudržitelné. To znamená, že se udržou ty staré prvky, že se mění žárovky, které ještě jdou udržet, nebo možná se ještě zrekonstruují, ale není možné všechno zahodit a koupit všechno nové, protože je to promítat. Někdy jsou staré žárovky, někdy jsou nové, to není to jednoduché finančně, to není nic jiného. To je samozřejmě pravda, je to promítat. Takže dál. Diskuzi, čerpání. Mě ještě teda překvapila položka ve zprávě 7000 školního semináře. Co to není málo? Zaměstnanci by neměli zaměstnanci úřadu vzdělávat. Většina těch školení a seminářů probíhá v posledním kvartále, protože ty změny, které se připravují na další rok, ty zákonné, ty vyhlášky, takže listopad, prosinec je období, kde je největší počet těch školení. Takže ještě to naskočí. Určitě. A pak ještě, máte nějaký plán vzdělávání? Ještě jsem chtěl říct, že se soustředujeme hodně na školení, které jsou zdarma. Protože ty firmy, které provádí ty školení, v poslední době nevědí, co by na školení chtěli. Jestli je to stálo v minulosti 500 korun, pak 800, pak 1500, tak dneska není problém, to stálo 2500. Se ty stále člověk nic nebezří, takže my se taky soustředujeme hodně na ty školení, které jsou zdarma. To super neprovíte. Dneska jsem si teda jako závazně prohlížel školení pro starosty, že to až třeba 15-20 tisíc, jako jo. To je naprosto nepřijatelné pro mě a pro město, takže já osobně neříkám, že bych se nemusel v řadě věcí vzdělávat, ale volíme to, co říkal pan Pérník. Takže máme ještě k čerpání teda dotaz. Ano, paní. Jsem taky z toho mailu nepochopil, jako proč je to potřeba pro tu práci s tou elektronikou, že vlastně dostanete mailem do notebooku a to notebooku to máte v mailu. Tady nejsou ty materiály na Wi-Fi, ty nejsou jako veřejně přístupné. Já třeba pracuji s takovým problémem, že tam nemá úložiště takové, jako jste zvyklá na to úložiště na internetu. Čili jako ty materiály mají několik megabajtů, snad to nejsou ty na tý gigabajty. Třeba současný materiál, třeba se situace, kdy je potřeba si najít informace rychle aktuálně kvůli nějakým diskuzním kole, že si myslím, že to v dnešní době není věc, která by nemohla teda být a nemohla sloužit jako zastupitelů, pak když slouží v každé kavárně. Zatím se to nepodařilo. Takže tam dál. Pokud ne, přečtu vám návrh usnesení. Usnesení 1.6.2015 jednání zastupitelstva. Zastupitelstvo města bere na vědomí čerpání rozpočtu města za třetí čtvrtletí roku 2015 s celkovými výdaji ve výši 23 118 454 Kč českých a s celkovými příjmy ve výši 47 293 511 Kč českých, včetně zapojení zůstatků z roku 2014. Takže kdo je pro přijetí předneseného usnesení?
9. Bylo to 9, aby se to bavili, kdo je proti, kdo se zdržel? 6, 5.